and the team from Poland, it's Olga and Mojo. Can they make a clean run even faster? A bit of a white run there, but it doesn't matter. Let's go. Tak, no. Parku je bezchybný, pokračujeme na Ačko. A bude následovat pasáž do slalomu. Zatím si vedou skvěle. Technická pasáž před kladinou. A blížíme se do kritického místa, kde si vylámali zuby. Pejsci z kategorie S. Ale Mojo je bezchybný. They are perfect. Woohoo!